Krásný den, zdraví vás tady Jirka a chci formou tohohle videa s vámi sdílet jednak svůj příběh s mojí ženou Lucy a také nějaké své osobní doporučení, osobní důvody, proč si myslím, že pro vás je naprosto výborné využít vlastně služby mojí ženy Lucy, ten její coaching, konzultace, obzvláště třeba pokud pracujete s vedenými meditacemi, protože možná teďka nějakým programem vedených meditací procházíte, možná se na nějaký chystáte, třeba že budete investovat do sebe a vyberete si nějaký ten online program vedených meditací a budete pracovat s meditacemi, protože jste třeba ochutnali nějakou meditaci zdarma, nebo máte třeba nějaký ještě program z minulosti, nebo třeba jste prošli v minulosti programem vedených meditací a třeba byste se tomu chtěli vrátit nebo využít to, co jste prošli k vašemu posunu ve vašem životě. A já osobně jsem přesvědčený, že právě ta osobní práce s mojí ženou Lucy je něco to, co tady vlastně chybělo k vedeným meditacím, co vám může nesmírně pomoci získat zcela novou perspektivu na tu vaši vnitřní práci ještě na vedené meditace, protože moje žena s tím umí výborně pracovat. A chtěl na začátek říct, co od ní můžete očekávat, co se stalo přesně mně, proč vlastně vůbec nakonec já dělám vedené meditace, protože kdybych nepotkal svoji ženu před 8 lety, tak možná bych nakonec začal dělat vedené meditace, možná třeba později, možná by to bylo jinak, těžko říct. Nikdy nevíme, že jo, jak nám vesmír pomáhá, ale pro mě osobně byla vlastně moje žena posel od vesmíru, od Boha a poslal mi vlastně vesmír moji ženu, aby mě pomohla reflektovat moji životní dráhu a změnit trajektorii, protože to je to, co třeba můžete očekávat od mé ženy. A já právě chci krátce říct ten svůj příběh, abyste měli představu, co třeba od ní můžete očekávat, protože já, když jsem potkal svou ženu, tak já jsem dělal finančního konzultanta, já jsem dělal ve financích, vytvářel jsem pro lidi finanční plány, potkal jsem se zákazníky, aktivně jsem dělal vlastně obchodní služby, dělal jsem obchod a dělal jsem to asi 6 let, z toho 3-4 roky to bylo pro mě jako dost silný trápení, protože jsem musel vlastně překonávat sám sebe, musel jsem se zbavit strachu z odmítnutí, oslovat nový zákazníky a měl jsem v hlavě spoustu vlastně nesmyslů. A poslední ten rok, co jsem vlastně dělal finančního konzultanta, rok a půl, tak se mi začalo jako dařit. A měl jsem tam vizi té kariéry ve financích, že budu prostě manažer, že budu ředitel, že budu vydělat víc peněz. A využíval jsem právě k tomu, abych to byl schopen dělat už tenkrát právě osobní rozvoj, meditaci, nahrávky vedených meditací, které tenkrát byly v angličtině. A když jsem potkal svou ženu Lucy právě přes finance, protože kolega, co dělal finance, tak ji znal a pozvali na terasu, na nějakou grilovačku a tam jsme se setkali a tam mezi náma to zajskřilo a pak vlastně z toho vzniklo nakonec náš vztah a nakonec manželství. A asi po několika týdnech, možná pár dnech, možná tak 3-4 týdny, co jsme byli spolu, a protože ona už tenkrát dělala coaching, já jsem dělal finance, já jsem měl v hlavě jako, že prvně musím být úspěšný v těch financích, prvně musím něčeho dosáhnout velkého a pak budu moct třeba sdílet nějaké své zkušenosti a tak dále. Měl jsem v hlavě pořád, že bych chtěl dělat nějaký online marketing, online podnikání, sdílet nějaké své zkušenosti, ale měl jsem přesvědčení, že toho budu schopen, až dosáhnu nějakého úspěchu v těch financích, protože tam se tak prostě komunikovalo. A po těch pár dnech, jo, po těch pár týdnech vlastně moje žena při nějaké konverzaci hluboké vlastně mi ukázala zrcadlo, co jsem nechtěl vidět, že ty finance vlastně jako nechci dělat. Že to není to, co skutečně jako chci dělat, že tam jsou jako zaseknuté, protože se mi teda konečně už začalo dařit, takže přece jako neskončím. A že jsem měl to přesvědčení, že budu moct udělat tu změnu, která je víc v souladu s tím, kdo jsem, až něčeho dosáhnu. No to samozřejmě rozbořilo můj stávající jakousi realitu, moji stávající vizi. A chvilku jsem s tím bojoval, vlastně byl jsem tak jako naštvaný, jakože ty vole, já přece mám tady to a musel jsem si přiznat tu svoji pravdu, že jako ty vole, já to fakt nechci dělat, já bych radši dělal něco jiného, ale myslím si, že ještě jako nemůžu. A to, jak mi vlastně ukázala to zrcadlo té mojí vlastní pravdy, tak já jsem vlastně od ní chtěl, protože dělala coaching, tak jsem si říkal, je, ty bys mě vlastně třeba mohla podpořit v tom, abych byl úspěšný v těch financích, abych více vlastně se namotivoval, abych více, protože já jsem měl vlastně přesvědčení, že vlastně jediný, co potřebuji, je víc prostě pracovat, mít víc chůzek, víc makat a tím dosáhnu toho úspěchu. A takže jsem chtěl od ní, aby mě pomohla vlastně jakoby být úspěšný, když teda dělá coaching, když teda má nějaký ty skvělé techniky, což má a měla.
Ale akorát to ona moc jako dělat nechtěla, protože nechtěla mě podporovat v tom, že budu jakoby se snažit být úspěšnej v tom, co jako nechcu. A takže mi vlastně ukázala to zrcadlo a pak vlastně díky tomu, že jsem se rozhodl teda, že to dělat nebudu, tak jsem měl nějaký přechodný období, kdy jsem začal dělat vlastně online marketing, vznikl projekt Harmonický vztah tenkrát a z toho pak vlastně vznikly, že jsem vytvořil první program vedených meditací. A ten úspěch, který jsem měl vlastně už vůbec s tím prvním programem vedených meditací, byl větší než těch financích, akorát mě to stálo mnohem méně úsilí, mnohem méně vlastně mýho jakýsi překonávání sebe, protože jsem nepotřeboval překonávat sebe, protože jsem tam byl víc já. Byla to víc cesta, víc podnikání, které bylo v souladu s tím, kdo jsem. A toho úspěchu, kterýho jsem chtěl dosáhnout ve financích, jsem dosáhl vlastně s vedenými meditacemi mnohem rychleji, s naším způsobem, protože jsem šel po té své cestě. Samozřejmě ta cesta, pořád se to ladí, pořád se to prohlubuje a právě nedávno jsem prožil takový velmi hluboký prožitek, kdy se mi spadla jedna maska, že ta moje cesta se prohlubuje, ten smysl vlastně té tvorby, toho podnikání se stále prohlubuje, vlastně mění se směr. Ale už tenkrát to bylo mnohem více v souladu s tím, kdo jsem, než to finanční poradenství, než finanční konzultant. Takže moje žena mi pomohla k tomu úspěchu mnohem rychleji, ale ničím jiným. Že mi pomohla ukázat, že vlastně to, co dělám, není úplně v souladu s tím, co chci. A pomohla mi vlastně ukázat směr, co je více v souladu s tím, kdo jsem. A tam jsem toho úspěchu dosáhla mnohem rychleji. Takže pokud třeba chcete ve vašem podnikání, třeba ve vaší profesi, kariéře, dosáhnout úspěchu, dělat nějakou změnu, posunout se dál, tak může se stát, že třeba zjistíte, když využijete služeb mojí ženy, že třeba to, co děláte teďka, není úplně jako v souladu s tím, co je pro vás, a že se může stát, že se budete muset přeorientovat. Ona to popisuje právě na této informační stránce, ten příklad, sama to vlastně popíše. Ale je to vlastně moje zkušenost, že vlastně vedené meditace vznikly díky právě této její vlastně v tomto daru, že dokáže nám ukázat to zrcadlo, dokáže z nás vykřesat tu pravdu, dokáže nám ukázat to, kdo jsme my, kde si něco nalháváme, co potřebujeme změnit a že když to uděláme, tak se vlastně rychle posuneme. Rychle může přijít třeba ten úspěch, rychle může přijít nakonec ten finanční úspěch, způsobem, který je ale v souladu s tím, kdo jsme my. Takže toto je naprostá bomba, co můžete očekávat od mojí ženy, že vám nebude nalhávat, protože já jsem tenkrát, když jsem ji potkal, já jsem si říkal, já jsem říkal, no to určitě jakoby nebudu, mě nezajímá ten coaching, protože já jsem třeba ten úspěšný v těch financích a myslel jsem si, že coach je jenom ten, co mě bude vlastně víc motivovat, co mě bude víc jako roztleskávat, co mě bude jako motivovat do akce. A pochopil jsem, že teda tohle je úplně zcela něco jiného, že dostanete hluboký zrcadlo toho, kde si co nalháváte, co potřebujete změnit a to vás právě pak krásným způsobem dokáže velmi rychle posunout ve vašem životě k dosažení těch vašich cílů. S tím souvisí právě ty další důvody, proč je úžasné zkombinovat, třeba pokud procházíte, pokud pracujete s vedenými meditacemi, využít coaching mojí ženy Lucy, protože já osobně vlastně to, co jako čím procházím, tak to nejsou jenom vedené meditace, my vlastně to probíráme s mojí ženou, ona mě velmi častokrát pomohla, protože jeden z těch důvodů, který chci zmínit, je, že když pracujeme právě s vedenými meditacemi, když prožijeme nějaký hluboký prožitek naplněných potřeb, prožijeme pocit vibrace hojnosti, že máme všechno, co potřebujeme, vidíme tu naši vizi, té naší lepší budoucnosti, cítíme nějakou inspiraci, máme vlastně naprosto úžasný prožitek, když se z té meditace cítíme dobře, protože nás také dostala do souladu s tím, kdo jsme s tou naší pravdou. Tak ten příjemný pocit té harmonie, toho souladu začne velmi brzy vyplavovat to, co tomu brání, ty bloky, že s tím máte asi taky zkušenost, že si třeba pustíte meditaci, cítíte se báječně a třeba klidně za půl hodiny, klidně za 5 minut, nebo během toho dne, nebo třeba následující den, nebo třeba za 2 dny, to je úplně jedno, se najednou cítíte jako špatně. Přichází jako nepříjemný pocit. A vy si říkáte, tyjo, proč to přichází? Asi bych si měl tu meditaci pustit znovu, protože jsem se díky ní cítil dobře, takže to jako přebiju ten pocit. Ale to, co se děje, je, že právě ten pocit harmonie, ten pocit toho souladu, ten naplněný potřeby, ta vibrace hojnosti vyplavuje nějaký naše starý zranění, nějaký naše bloky. A my třeba nevíme, jako můžeme, se s tím můžete nacházet situaci, kdy jakoby nevíte, co se děje, jako co to je za pocit, jak se s tím mám vypořádat. A to je to, s čím vám dokáže moje žena naprosto fenomenálně pomoci, že dokáže pojmenovat, co to je za zranění, co se stalo v minulosti, kdy se třeba pohřbili nějakou část sebe sama, čemu se vyhýbáte,
co si potřebujete prožít za ty neprožitý emoce, aby ten blok odešel, protože právě ta vedená meditace způsobila vyplavení toho bloku, že to krásným způsobem fungovala k vyplavení těch bloků, těch zranění. A právě pokud si třeba s tímhle nevíte rady, tak moje žena vám s tím dokáže naprosto úžasně pomoci, aby se to odplavilo, aby se zase cítili přirozeně v té harmonii, v tom souladu. A zbavili se právě toho bloku, zbavili se toho zranění, zbavili se té překážky, která vám brání k tomu se vlastně posunout k tomu vašemu cíli. Že to je jedna naprosto úžasná věc. Pokud toto prožíváte, tak vám s tím moje žena může úžasně pomoci. Další věc je ten důvod, že právě ať už procházíte meditacemi nebo ne, to je vlastně jedno, ale budu říkat příklad, když procházíte programem vedených meditací, dojde k nějaké vnitřní změně, uděláte nějaký krok do neznáma, protože vám právě třeba ty nahrávky pomůžou vidět, jakože co potřebujete změnit, jakým krokem, jakým směrem máte ten krok udělat. Vy ho uděláte, dostanete se do toho neznáma, do toho nového pole, že jo, tam, kde to neznáte, překročili jste zónu komfortu. A ty třeba těžký jako se zorientovat, jakoby, co je teďka ten další krok. A protože jsme v tom neznámu a ty pocity nám můžou způsobit to, že máme tendenci se zase vrátit zpátky do toho známého, do těch starých vzorců. A vlastně tím se zase vrátíme zpátky, ten pokrok neuděláme. Nepřiblížíme se k našim cílům, našim vizím, záměrům, protože se vrátíme zpátky. Takže když uděláte ten krok dopředu, ocitne se v tom neznámu, tak v tom vám taky může žena, moje žena krásně pomoci, že vám pomůže se zorientovat, pojmenovat třeba to, co se vám děje, pojmenovat tu situaci, protože to síla pojmenování je nesmírně důležitá, protože my častokrát přisuzujeme nějakým našim situacím význam. Děláme to vždycky. Dáme tomu nálepku, to, co se nám děje, a podle toho vlastně k tomu máme nějaký emocionální reakce a podle toho se rozhodujeme, podle toho se chováme, podle toho významu, který přisuzujeme té naší události. A mně se to právě dělo třeba s projekty vedených meditací. Já jsem vytvořil vlastně více než 20 projektů vedených meditací, že jsem třeba spustil projekt nebo udělal nějakou akci a že třeba najednou jako třeba nebyla odezva, že jsem nevydělával, že třeba přišlo málo objednávek, nebyl třeba taková odezva, jakou jsem si představoval. Já jsem si k tomu přisuzoval svůj vlastní význam, jakože jsem to asi neměl dělat. Ten nápad, který jsem třeba dostal, to bylo asi, to jsem si něco zase nalhával a měl jsem pochyby. A že to zase vycházelo třeba z mé historie, z mého dětství, kdy mě třeba rodiče jako znejišťovali, když mi něco hnedka nevyšlo. A vlastně měl jsem tomu jakoby svůj význam, že jsem jako tak trochu panikařit, že jako jestli jsem to měl dělat, jestli to byla chyba, jestli to vůbec mám dělat, jo. Vycházely ty moje zranění jako na povrch. A zase moje žena mi dokázala krásným způsobem reflektovat, jakoby, že ne, ty peníze nevyděláváš proto, protože máš nějakou myšlenku a že vesmír ti kryje záda, takže ti způsobuje to zúžení třeba příjmu proto, aby si objevil to, čemu věříš, uvolnil ten blok a pak si ty peníze rozproudí. Já jsem najednou viděl, jo, aha, tam je jiný význam toho, té výzvy, které prožívám, je tam jiný smysl. Takže jsem tomu mohl mít okamžitě nový postoj, nový přístup, nový nadhled, novou perspektivu, jiný emocionální reakce. Mohl jsem se teda podívat střízlivou hlavou jako na to svoje nitro, co mi tam brání. Uvolnil jsem blok a vlastně peníze se rozproudily, že zase jako jsem měl ten příjem. Takže to je další naprosto úžasná věc, že právě spustíte nějaký projekt, uděláte něco do neznáma, něco novýho, ale ono to třeba hnedka nefunguje. Hnedka není ta reakce, kterou jsme cítili třeba z té inspirace, říkáme si, jo, to bude super projekt, to bude super věc, to když udělám, a nepřichází třeba hnedka ta reakce, tak my k tomu přisuzujeme význam nějaký, ale moje žena vám dokáže zase ukázat ten význam, že je třeba jiný, co v tom najít zadar, co tam potřebujete změnit, čemu se potřebujete přestat věřit, odblokujete to a ten projekt začne fungovat. Takže to je další věc, která je naprosto úžasná, se kterou vám pomůže moje žena. A ještě chci říct jednu věc, protože mluvím z vlastní zkušenosti, proto vám moc doporučuji využít služby mojí ženy, protože já nevím, jakého kouče bych vám doporučil vůbec. U nás teda neznám nikoho, protože mám většinou jako špatnou zkušenost, si přiznám. Maximálně někoho ze zahraničí, na koho třeba možná nebudete mít peníze, protože to stojí třeba 100 tisíc, že jo, tam jsou vyšší ceny mnohem. Takže jakoby u nás na československém trhu vlastně vám mohu doporučit vlastně jedině moji ženu, protože já s kým jsem se setkal, většinou to byla bohužel tragédie. Takže a další věc, co chci zmínit ještě na konci toho videa, je, že to, co nám, možná jsem to měl říct na začátek, to bylo možná to nejdůležitější, že my, když děláme právě tu osobní práci, pracujeme třeba s meditacemi, děláme nějaký osobní rozvoj, chceme něčeho dosáhnout, tak to, co nám chybí, je právě to zrcadlo, vidět naše slepá místa, tak jak když jedete v autě, že jo, je takový to slepý místo,
kdy nevidíte zrcátkem, proto třeba ty nový auta tam mají tu blikátku, abyste viděli ten mrtvej bod, že tam třeba jede auto, abyste nezatočili, že jo, a nenarazili. Tak stejně tak to funguje v našem životě, že máme každý ty svý mrtvý body, slepá místa, že nevidíme na sebe to, co si třeba nechceme přiznat, co potřebujeme změnit, že si třeba obelháváme, že tam nic nejde, v tom nic nepojede, to je dobrý, já tam jedu. Takže chybí nám to zrcadlo. Protože on nám život to zrcadlo nabízí pořád. Pořád nám život zrcadlí těma situacema, lidma, které nám posílá, že nám vesmír stále kryje záda, nám pořád ukazuje, co potřebujeme změnit, kde si třeba něco nalháváme. Akorát to jakoby máme tendenci ignorovat. Ono to přichází formou těch vnějších událostí i toho našeho pocitu, že jako tady asi cítím, že nejsou takové, jaký si myslím, měl bych něco změnit, ale tak dobrý. To bude dobrý. Ale ono se nám to pak stejně zrcadlí v tom životě a nefunguje to. Takže moje žena vám dokáže ukázat zrcadlo. Ty vaše strachy, které ignorujete, a ty vaše stíny, ty pohřbené stránky, které nechcete ukázat světu, protože se za ně stydíte. A ty slepý místa, kde vám utíká energie, který ale jsou ta cesta z té vaší situace, který vedou k realizování těch vašich cílů, že právě skrz ten to slepý místo, který nevidíte, tam vede ta prosperita, tam vede ten pokrok k tomu cíli, tam je ta cesta, skrz to, co nevidíte často, skrz to, co si myslíte, že není potřeba. Takže moje žena vám ukáže, může dokázat krásným způsobem to, kudy udělat tu změnu, protože to třeba nevidíte, protože to je za váma, stejně jako, že ho nevidíte, nevidíme si ty oči, že jo, my vidíme očima ven, potřebujeme zrcadlo, abychom viděli ty svoje vlastní oči. Tak stejně tak potřebujeme v životě to zrcadlo. Život nám ho dává pořád, ale někdy nám prostě posílá lidi, jako třeba moje žena, možná i vesmír právě je posel. Moje žena je vlastně posel vesmíru pro vás, že vám dokáže ukázat to, co nevidíte, co potřebujete vidět, co díky jejímu vlastně pochopení a soucitu si dokážete připustit, že někdy jsou to věci, které si nechceme připustit. Máme strach, že nás za to někdo odsoudí. Takže moje žena vám dokáže její laskavostí, ale zároveň sílou ukázat to, čemu se vyhýbáte, co na sobě nechcete vidět, co ale je to úžasné na vás, co vede k té změně. Takže to jsou ty takové základní věci, já ještě určitě něco natočím, něco budem říkat, protože těch věcí je víc, ale to jsou taky zásadní, klíčové moje osobní důvody, protože si myslím, že moje žena Lucy jako k té práci vedených meditací třeba specificky je naprosto úžasná kombinace, co může akcelerovat právě využití těch vedených meditací. Moje žena ty meditace také zná, pracuje s nimi, dokáže naprosto úžasným způsobem využít právě, takže pokud o tom přemýšlíte, tak neváhejte, můžete vyzkoušet právě tu první lekci, a nemusíte kupovat třeba balíček, protože tady někde je nabídka. A pokud se to změnilo, tak to je aktuální každopádně, takže vyzkoušejte to, pokud cítíte, že by vám to mohlo pomoci, že cítíte, že potřebujete pomoc někoho, já jsem potřeboval taky a nebudete litovat, takže to je jenom taková message a přijďte si na tu stránku a využijte moji ženu, protože vám dokáže ve vašem životě velmi, velmi pomoci, jak jsem říkal, vedené meditace jsou právě díky ní, že mi ukázala změnu směru, kterou jsem si sám bránil díky svým vlastním přesvědčením, díky svým vlastním blokům. Proto neblokujte sami sebe. Můžete začít mnohem dřív než já. Mějte se krásně.